Do východočeských kin vstupuje drama režisérky Beaty Parkanové Slovo. Snímek vrátí diváky do složité doby v Československu v letech 1968 a 69. Režisérka psala scénář k filmu 5 let. Inspirovali příběh jejich vlastních prarodičů. Přijeli tanky těch, co nás o kytrýzní, co myslíš, že bude? Nevím. Vždycky se nějak zařídíme a nějak to uděláme. Přežili jsme válku, přežijeme i tohle. Filmové drama Slovo sleduje příběh manželů Václava a Věry, kteří si vzájemně dali slovo, že budou stát při sobě v dobrém i zlém. Okolí a tlak komunistického režimu je ale vystavuje zkouškám. Já se moc omlouvám, ale jsou tady. Čest. Pozri, lidé tě mají rádi. Jdeš jim příkladem. Zkus se trochu připravit na to, že se může stát, že nás k tomu moři nepustí. Aha. A proč? Slovo je film o nenápadné síle lásky dvou odlišných manželů, kteří se vzájemně pevně drží a chrání. V hlavních rolích Martin Finger, Gabriela Mikulková či Jenové Faboková. Film se mimo jiné natáčel na několika místech v Litomyšli. V úterý 13. září ve zdejším kině Sokol proto proběhla předpremiéra snímku. Na filmovém festivalu v Karlových Varech získal film 2 hlavní ceny. Cenu pro nejlepší režii a cenu pro nejlepšího herce v hlavní roli. V Kolonce organizován náš pořád bezpartijní. To, co ti prošlo předtím, už ti teď neprojde. Já to nepodepíšu. Zařešli tak.